Zdravím vás, přátelé. První velká akce v tomto roce, Invictus Launch Week, se pomalu blíží. A díky tomu začínáme náš týdenní přehled novinek a zajímavostí otevřením testovacího PTU prostředí s verzí 3.17.1. Tato verze přináší právě celý Invictus Launch Week, nové lokace na Horizonu, nový event a samozřejmě dvoumístní stíhač RSI Scorpius. Jen připomínám, že Invictus začíná tento pátek 20. května, trvá do konce měsíce a s ním proběhne i free fly akce pro nové zájemce o Star Citizen. Další díl pořadu Inside Star Citizen se opět celý zaměřil na Sprint Report a my jsme tak dostali pořádnou dávku informací. Více nám přiblížily možnosti letu a přistávání budoucích NPC posil, které pomohou více oživit planetární mise. Představili nám také různé hraničářské outfity, nejen pro odlehlé lokace v systému Pyro. Podívali jsme se na rozpracovanou písčitou jeskyni jako příklad nového typu jeskyně v porovnání s kamenným typem, který je prozatím jediný ve hře. Nahlédli jsme i pod vodu na první podvodní flóru. Opět jsme omrkli více posádkovou průzkumnou loď od Drake Interplanetary s názvem Corsair. Podívali jsme se na rozpracovaný fyzikální model pozemních vozidel, který by už neměl být arkádový, jako je ten současný. A také jsme viděli pracovní verzi salvage hlavic lodi Drake Vulture v akci. Star Citizen Live nás pak seznámil s trojicí environmentálních výtvarníků a my se mohli podívat na tvorbu zřícenin pozemních outpostů. Dadotík také zveřejnil nové video, ve kterém nás seznamuje s mocnou dynastií Hearthstoneovců, historii vybraných členů a vysvětluje, proč je jejich společnost Hearthstone Dynamics tak známá a vlivná v celém impériu. S Kabalem jsme pak na jeho streamu věnovali celý jeden díl všem informacím, které dosud o hře Squadron 42 víme. Příběh, herní náplň, mechaniky, zajímavosti i herci. Pokud vás zajímá tato připravovaná kampaň ze stejného světa, jako je Star Citizen, určitě si nenechte tento záznam ujít. Najdete ho i na našem YouTube kanálu společně s dadotíkovým videem. U Squadron 42 ještě zůstaneme, protože vyšel i měsíční report k této hře. NPC postavy si budou moci konečně zahrát na arkádových automatech. Portování výškových map terénu, planet a systému renderování stínu bylo dokončeno. Zdokonalují se herní možnosti a chování zbrojmistra na lodi UEES Tanton. Pracuje se na různých scénách z Vanduly i jejich animací pro sražení hráče. A samozřejmě jako každý měsíc i v tom posledním pracovali na obsahu a animacích různých kapitol. Minulý týden jsme také dostali pravidelnou aktualizaci roadmapy. A i když máme jen jednu změnu, je to změna příjemná, protože se karta lodi RSI Scorpius přesunula do Committed a tudíž je de facto potvrzená právě pro verzi 3.17.1 a Invictus akci. Invictus Launch Week je hlavním tématem od minulého týdne a bude tak až do konce tohoto měsíce. Proto ani není překvapení, že tomuto tématu se věnuje i lore článek z minulého týdne s názvem Homesick, v překladu Stýskání po domově. Zavítáme do období válek s Tevariny a s jednou mladou uprchlicí ze zničené planety Idris 4 si připomeneme počátky vzniku Invicta během nabírání nováčků do armády a námořnictva Impéria. V minulém týdnu se na Spektru objevila otázka na progres ohledně privátní chloby pro arénu Commander a Star Marine. Z oficiální odpovědi jsme se dozvěděli, že přesun vývoje od externí společnosti Firesprite do vlastních rukou prodloužil potřebný čas. A že Arena Commander Feature Team, který má vývoj na starost, by mohl svou práci dokončit do 1 až 2 měsíců. Na druhou stranu je ale nutné říct, že svou práci musí také odvést další týmy, pro které nejsou tyto herní módy aktuálně prioritou. Pravidelný sneak peek obrázek z newsletteru odhalil pohled do tadetu připravované lodi Drake Corsair. Subscriber Vault pak přinesl várku obrázků klinik vesmírných stanic v systému Pyro. Za celý minulý týden se pak podařilo vybrat na 2 miliony dolarů a přibylo 20 000 nových herních účtů. To je pro tento díl vše a já se na vás těším s Invictus ohlédnutím zase za týden.